Těpéro, toto je prostě guide, toto je prostě, jak být správným fotbalistou jako já Štěpán Katruš, chápeš to? Teď ti ukážu pár stepů, 3 nebo 4, nevím, uvidíme. Toto je guide číslo 1. Takže, jak se zachovat k faninkám? Pozorně sleduj. 1, 2, 3, 125 tisíc, 126 tisíc. Vypadni ty, děvko! Ani odejme si ty čumpova! Je guide číslo 1. Toto je guide číslo 2. Bacha na nepovolené zákroky. Mohlo by ti to stát kejhák. A běži na prázdnou bránu! Červená! Krok číslo 3. Jako pod přímaky proti zdi. Máš 3 způsoby, jak trefit branu z přímáku. První způsob, kuk na strejdu. Kuk na strejdu! Ne! Druhý způsob, jak trefit přímák, je simulace! A moje noha! Do pytle! To strašně bolí! Jsi v pohodě? To strašně bolí! A má ty hajzle! Vypadni! Gól! Je tam! Způsob je bonusový! Když má červenou kartu, tak je ti to jedno. Katruš už sedí na lavici s červenou kartu! Daj to sem, ty lama! Jo! Wow, je tam! Útok ze závody.